Honzo, hádej, co se bude točit, kamaráde? Co? Five Nights at Freddy's? No tak! Buď velký kluk! Já tu hru nebudu tu hrát. Ne, nebudu tu hru hrát. Kam? Ne, sorry. No tak. Prosím. Prosím. Wow. Tak jdem. Vítám. Vítejte u dalšího videa. Tady Rady. Hrajeme, Rady kouká, Mence kouká. Rady kouká, jenom tady už co, v tom menu. Oba dva se budeme koukat na menu. Dobrý menu. Já tady nebudu vlastně vůbec nic dělat a budu se jenom koukat na Radyho, jak se bojí. A vzhledem k tomu, že to nebudu hrát, tak se nebudu bát. Samozřejmě. Bum, that's it. Samozřejmě. To máš sluchátka. Ne, ty musíš říkat, kámo. A já to nevím, já nechápu ten princip, já to nechci hrát, kámo. Takže... Super hra, kámo. Do pice na hlas. The fuck? Myslíš, že to uslyšíš? Ne. Jak se to dává pryč? Ne, to už je nahraný let's play, ty to teď jenom komentuješ. Jo, aha, jo, jo. Jenom tak jo, zkontroluj tu jedni, jedna Escape teda nesíš mančkat. Hello? No, jakoby, jestli jsi se ptal, proč jsem to přestal natáčet, tak to je z tohohle důvodu, no. Nesmíš vyjet z toho monitoru. Jasný. Tohle je retardovaný. Já to nechápu, já bych třeba zavřel dveře a zůstal bych... A tady máš, vidíš to, power. A to nedává smysl. Bam, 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 bam. Chápeš, že by to mělo brát jako energii, když se to otevírá, ale ne když to je zavřený. Já to nechápu. Co? No, proč by brali dveře energii, když jsou zavřený? Můžeš mi to říct? Je to hra, nesmíš nad tím takhle přemýšlet, kámo. Nedává to žádný smysl. Je dobrý, že už teď máš jenom 86 energie. Tak to vypnu. Že si ubíráš energii. A jak to vypnu všechno tady to? Jako co? Tohle to světlo. To nejde. To nejde? Ne. To je bullshit. Ty jsi nic neviděl. Ne, nepatřil nic vidět. Proč tady to je fakt creepy, ty vole. Je to hrozně zábavná hra. Fakt děsivá, wow. Všichni jsme viděli, jak jsi hezky hrál FNAF 3. Jak jsi hezky bál. Já vím, ale tady v té hře jsem se nebál, kámo. Ale byl jsem vyrejžovaný z toho, že nemůžu mačkat escape. Jo, jo, to byl ten důvod. My ti věříme, Honzo. Jsi přece ten, který se nikdy nebojí. Hele, puste si video Doris a Klauni. Tam jsem se nebál. Jo, ale to je... To není fair. Je to úplně naprosto fér. To teda není. Jsem v týře nebo v týře nejsem? No jo, seš, jenom furt mluví ten týpek nějaký keci. Vidíte to, jak se chová, když to není jeho video? To je charakter. Můžeš přestat. Já jsem čekal, až skončí to ta. No už můžeš podle mě dolů. Jo, nemůžeš, no. To je celkem blbý. Jak se to dává? Jak je tady? To tím pádem nemůžeš ovládat, no, ježišmarja. Jsem slyšel nějaký kroky, kámo. Ne, třeba, že bys musel jít na počítač nebo tak. Pojďte prostě pohled dolů, jakože se podíváš dolů, no, a ono to nejde. To je celkem blbý, jestli jako můžu říct svůj názor. Ty jsi to rozbil. Já jsem to nerozbil. To teda. Kdo jiný by to rozbil? A ber to pozitivně, máš zavřený dveře. Asi. Co se může stát? Hej. Právě. Takže vlastně tu hru vyhráme tak, že budeme mít celou dobu zavřený dveře. Samozřejmě. Já se nemůžu kouknout, kolik je hodin prostě. To je fajn hra, kámo. 3 AM. Jsou 3 ráno. Kámo, je to fakt děsivý. Je to... je to fakt hodně děsivý. Otevři dveře. Já se nemůžu kouknout dolů. Bez sran, jako, já se nedělám... Co to bylo? Nevím. Jsem ti říkal, že to je nejvíc zabugovaná hra, kterou znám a že to nechci natáčet. Já jsem ti to říkal! A teď mám dělat, že se leknu
Haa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 
kámo! Viděl jsi to? Už se máme leknout? Teď to bude. Kámo, já se nemůžu kouknout dolů, ale do hajzlu. Měl by se víc snažit. Nej to třeba scrollnout tím kolečka. Ne, tak ne, no. Jsi rozbil myš, kámo. Ticho. Ty tady rozbíš vole myši. Myší. Už jsou 4, už jsou 4 hodiny ráno. No, 22% energie. V pohodě. Co mi žere energii? To, že máš zavřený dveře. Ale už je nemám zavřený. Tak to, že máš rozsvíceno. Hej, já se nemůžu kouknout ale dolů. No, nemůžeš. Kámo, o to je víc extrémní, my totiž hrajeme jakoby extrémní verzi Five Nights at Freddy's. Úžasný. A to je, že se vůbec nemůžeš nikam kouknout a nemáš ani zvuk. Scary. That's so scary. Ty si děláš srandu, ale jako co budeme dělat? Ne, nevím, můžeme čekat tady v té místnosti. A já to řeknu úplně přesně. Ne, vydrž, nic nemačky. Máme posledních 10% baterie. A ve chvíli, až nám dojde baterka, tak přijdou a oni nás zabijou. Takže bejt tebou, tak bych teď otevřel dveře a doufal bych. Kolik začíná den? V 5? Macha, ty jsi mimo monitor. Jakoby já bych zavřel, ale nebudeš mít energii. Už je 5? Ajajaj. No, teď jsme skončili právě. Fuuu. A teď na nás přijde a zabijou nás. Třeba tak za 3, 2, 1. Shit! Počkejte, že jsme to přežili, nebo? Já myslím, že ne. Proč jenom takhle dojka? Mě to není vůbec děsivý. A už tohle bylo trošku děsivý. Já se neleknu, jojo, kamaráde. Jak se ti to povedlo? Nevím. A už to funguje. Díky bohu. Takže my máme jakoby sledovat, jo? Jo. Zatím jsou všichni v místnosti. Jakoby tohle je strašně zvláštní gameplay, protože je to prostě o tom, že musíš čekovat a správně distribuovat svoji energii, kterou máš. A to je... Je to hrozně očekání a o takovém risku, no. Je to trochu jako poker. Jo, ty jsi totiž master v pokru, vole. Děkuju. Oceňuju, že když jsi ke mně upřímnej rady. Já jsem vždycky upřímnej. Bojíš se? No já se tady nebojím, vole. Já se taky nebojím. Já se nebojím, ale když tam něco vyskočí a bliká to, tak se leknu prostě, no. Pokaždý, když řekneš, já se nebojím, tak tam dám, jak ses vyděsil, vole. Já se nebojím. Ale já jsem se nevyděsil. Mě to jenom překvapilo. Překvapilo. Takhle bych se tvářil, kdyby si vydal překvapení jenom. No, Honzo, tady něco máš? A já bych se lekl. Já ty, Teď posledně jsi takhle přišel. No, tady máš ajstý. A já jsem se lekl úplně stejně, kámo, to prostě není. Samozřejmě. To není nic jako, co by bylo za co se stydět. Slyšíš, jak tam někdo zpívá? Dam, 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 no, tak dam. Se podívej na kamery vedle nás. Já nikomu nevěřím tady, vole. Tam nikdo není. Máš zbytečně zavřený ty a bere nám tu energii. Byl tam medvěd někde. Kde? Nevím, nebo jsem, nebo kámo, já nikomu nevěřím. Slyšíš to, že jo? No slyším dam, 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 dam. Ale kam? To je tedy otázka. Neměl bys si sledovat. Teď jsem se slyšel. Proč bys si posvítil? Okej. Já jsem vyjel zase do pí. Ty tam jsou všichni. Víš, že tam jsou jenom 3. Ne, to je bullshitování, kámo. Dobře, budu ti věřit. Podívej se úplně nahoru.
Až se začnou hejbat, tak by si měl být v pozoru. Proč by si svítil, tam nic není. Jak to můžeš vědět, ty jsi úplně expert IT hře, ne, ty vole. Ty jsi retardovaný, teď se rozhoduješ podle... Což... Kámo. Oh, fuck! No ty zbyzel, teď už by si měl být znamen. No vidíš, a je tady, to je v pohodě. To ještě dost daleko od tebe, teď musíš akorát sledovat, kam půjde. Půjde do kamery 5 nebo kamery 1C? Kam asi půjde? A teď tam zatím je, no tak to nemusíš řešit. Když tam kámo takhle budeš, tak to vezme energii, musíš je chvíle nesledovat. A kde je teď? Pořád na stejném místě. A kde je teď? Pořád na stejném místě. A kde je teď? Podívej se. Ne, já šetřím energii. Teď už bych se podíval bej tebou. Podívej se. Koukni se na jedna. No, vidíš. Začínáš to chápat, tu hru, mám v sebe radost. Hlavně, strašně chytrej, vole, hrát to nechce. Že mě to nebaví, mě to nepřijde. Jo, mě to nebaví, kámo, mě takovýhle hry nebaví, mě to nepřijde dobrý, kámo, já nechci hrát takovýhle hry, kámo, to je prostě nuda, víš ani co, on pro mě. Ani trošku dobrý mi to nepřijde. Bez taky to nějaký bullshit, že jo, víš co, že ty se na to koukáš a on tam je, ale on tam není, víš co, myslím. Mohl by se podívat do té místnosti hned vedle s těma maskama, jestli tam nedal jakože svoji masku. Kámo, on tam dal, podívej se do té místnosti s maskama. Děsíš mě. Tam do té, tady. Jsi tam nevzal svoji masku, kámo, a nedal jí tam. Aha. O, hele! Jo, no, vidíš! Ha? Nebo to je on furt? Nevím. Na 1B? Teďka všichni lidi, kteří to už hráli tisíckrát. Kámo! Do 4 AM, kámo, se nemusíš ani bát, vůbec nic. Víš to, hraješ to po 1000. první, jenom kámo, ty vole, to je opět jednoduchý. A teď bych se podíval, teď jsem slyšel kroky. A ty jsi nic neslyšel. Zavřel bych dveře! V pohodě. Kde to bylo? Právě nevím. To bylo, podívej se na tu kameru! Podívej se na tu kameru! V pohodě. Čemu pomáhá to světlo? To jako dezinfikuje nebo? Nevím. Oh shit. Chci se nakouknout. Neleknu se ani tak. Neleknu se. Neleknu se. 1%. To jsme celkem háji. Už jsme... Podívej se na 2A, 4A. Jo, no teď už se asi nekoukej. Neděj nic, kámo. Oh shit. My to nedáme. Jenom kvůli tomu, že jsi na začátku zavíral dveře, kámo. Ticho. Jenom kvůli tomu, že jsi na začátku zavíral dveře, tak my to teď nedokončíme. Teď přijde a začne zase hrát a ding dong, ding dong, ding. A já se pak jako mám leknout. Do hajzlu! A tohle je hezký. Tam, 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 tam. Já se nalekru, já jsem úplně v klidu. Okay. Já se nepotřebuji leknout. Už jsme to stihli. Dobře, ty rady, jsi dobrý. Už jsme to stihli do 6 do rána. Už jsem to říkal, že se neleknu, vidíš? No. Vidíš? Nelekl jsem se. Dělalo mi to problém? Ne. Ne, ne, kámo, ne. Žádný problémy s tady tou hrou nemám. Shit. Jak to vezmu? Jak to nebral? Jak to vezmu? Nebral bych to. Hello? Neumřel jsi! Hey! Oh shit. Kamo. Co se stalo? On zmizel! Jesus. Najít. Tady je dobrý. No, tak pojedu. Neplácej energošku. Kdyby jsi tam dal teď světlo, wasteš energii. Tohle nedokončí. Kámo, jestli tohle nedokončíš teď, tak jsi špatný. Chceš to zahrát, ty? Ne, nechci, ty to hraješ, to je tvůj let's play. Já tady jenom sedím. Hovole. Rady hraje, men se kouká a komentuje.
plnej, vole, plnej keců, vole. Jsi zvylekal tak moc, že ti spadly růžky. Ty, držu. Dva růžku. Oh shit! No, někde tu jsou. To už bude blízko. Tam byl? Byl tam! Parchan, ty vole. Byl tam, sviňák. Tak tohle mě dostal dobře, ty vole. Že se... Počkáš, se koukneš na tu kameru, no, ty vole. To byl sviňáček. Ty vole. Proč to dělám takhle? Já nevím. Proč máš? Že jsem dárek. No. Dá se tak říct, no, že jsi dárek. Já bych ti řekl jinak. Nemůžeš mě vrátit. Sorry. No, potrat je moc pozdě, no. Jebka. Nějaký dlouhej vlas, Rady. Můžeš mi to vysvětlit? Co? Můžeš mi vysvětlit ten dlouhej vlas? To asi je můj vlas. To byl hodně dlouhej vlas. Kámo, nevím, o čem to mluvíš. What the fuck? On už sprintuje, kámo. On už je u nás, kámo. On už je u nás. On se běží. Fuck off. Já jsem slyšel, jak dupal. Jo, jo. Je blízko. Je blízko. To bude nalevo, nalevo spíš, než napravo. Oni jsou oba dva, myslím, koukej. Tady někdo byl. To je nalevo. Ale kdykoliv může zrotovat. No, nemůže, ale mohl by. Jaký blbej pocit, kámo. Vedle nás teď úplně podle mě. Tam není, what the fuck, kam zmizel? On rotuje. Ale nevíme kam. Jo, tam byl. Úžasný. Bojíš se, co? Ani jedna kamera nefunguje v ráku, co budem dělat? Ne, nechal bych to prostě zavřený a čekal bych. Jo, no. Tak jak se máte? Jak to jde? My se máme docela dobře. Vánoční nálada, jak vidíte. Já mám taky vánoční. Budeš si dělat takový ten choker, jak si dělají takový ty basic holky. House. No. Se nebojím. Jseš odvážný kluk. Já se radši zavážu oči. Ty seš taková pusy, ty vole. Ale ne, tak... Ty to je vyrovnaný, ty totiž nevidíš, jo? Proto se nelekáš. Jo, aha. To je dick! To je takovej, ne, já jsem spíš byl nasraný, že jsem to nestihl. Tohle s tu hru nechci hrát už. Ale já ti to říkám, já jsem jí nechtěl jako netočit. Jako kvůli tomu, že bych se jako nějako bál. Já jsem natáčel děsivější hry než tohle. Jako třeba. Jako třeba jakákoliv jiná hra. Tak tohle je konec, nedali jsme ani druhý den, protože jsme špatný. Ale dali jsme první den. Protože jsme dobrý. Jsme středně hodně dobrý. Středně hodně, spíš hodně středně. Je. Takže když se vám video líbilo, nebojte, natočíme druhou část. Teda Five Nights at... FNAF dvojku natočíme. Co děláš s těmi rukama? Nic, asi. Máš autismus? Jo, to nevíš. Natočíme FNAF 2. On zase už na to těší, veď Honzo. Usměj se na kameru. Nejfejkový úsměv. No, každopádně, my se s vámi loučíme a uvidíme se do dalšího videa. Čus. Miluji vás. Čau. Děkujeme.